Nevím, jestli ten můj dnešní cíl je jednoduchý, ale určitě vím, že by se k němu dala najít spousta jednoduchých cestiček. Já bych si totiž moc přál, abyste dneska na konci kázání měli daleko větší chuť umřít, než s jakou chutí jste sem přišli do tohohle shromáždění. A říkal jsem, že k tomu vede poměrně jednoduchá cesta. Protože když budu kázat hodinu a půl, tak někdy v 50. minutě to na vás přijde. A určitě to budete chtít víc, než kdykoliv předtím. Když se to řekne takhle, bez kontextu, tak to zní strašidelně. Ale já bych si přál, abyste se na konci dnešní bohoslužby daleko víc těšili na to, že Ježíš přijde podruhý. Že neodvratně v souvislosti s tím přijde konec světa. A že my se buď to s Ježíšem potkáme ještě v tomhle těle, anebo právě už po smrti. Bych dneska chtěl nás navnadit na ten život po životě, ať už ta cestička k němu bude jakákoliv. A i dneska budeme pokračovat v těch živých příbězích, i když budeme dost mluvit o smrti. Budeme mluvit o živých příbězích Ježíše Krista. O podobenstvích Ježíše Krista. Jedno z nich začíná, jeden člověk pořádal velikou večeři a pozval mnohé. Jeden člověk pořádal velikou večeři a pozval mnohé. Tohle vyprávění ze srdce mistra příběhu najdete v Lukášově evangeliu ve 14. kapitole. A na tohle podobenství se dá dívat z různých úhlů. Ale mimo jiný mluví o tom, že Ježíš přijde znovu. Že Ježíš přijde, aby ustanovil svoje království. Že Ježíš přijde a na začátku toho všeho bude veliká, úžasná hostina, na kterou jste pozvaní. I vy, co jste přijali pozvání na dnešní shromáždění Mozaiky. Jeden člověk pořádal velikou večeři, banket, party, hostinu a pozval mnohé. A v hodinu večeře poslal svého otroka říci pozvaným, pojďte, protože vše už je připraveno. Ježíš znovu přijde, ať už tomu věříte, nebo nevěříte. Prostě to je fakt, Ježíš znovu přijde. Ježíš znovu přijde, ať už v něj věříte, nebo v něj nevěříte. Přijde, ustanoví svoje království, a celý to začne úžasnou hostinou. A po té úžasné hostině budou následovat další a další úžasné věci. Otázkou je, jak moc se nás tohle, když takhle o tom mluvím, vůbec nějakým způsobem dotýká. Jestli je to téma, o kterém vůbec přemýšlíme. Jestli je to něco, co dokáže ještě zahýbat naším přemýšlením, co dokáže zahýbat naším srdcem. Když se totiž podíváte do historie, tak lidi, a zase, ať už to byli křesťani nebo lidi nevěřící, tak v průběhu historie, když přemýšleli o druhém návratu Ježíše Krista, tak se toho děsili. Měli z toho strach. A zase jindy v historii, a zvlášť prvotní církev, tím fakt žila, se křesťani na to těšili. Normální pozdrav na křesťanském shromáždění byl Maranata. Neříkali si dobrý den, neříkali si pokoj tobě, ale viděli se ve dveřích a říkali si Maranata, což do češtiny přeloženo znamená přijď pane Ježíši. Oni se na to tak těšili, že se tak i zdravili, protože když se potkali třeba na takovýhle nedělní bohoslužbě, tak na sebe mrkli a říkali si, tak možná dneska už.
Možná dneska už to přijde a dneska se Ježíš vrátí zpátky, vezme si nás sebou a začne ta fantastická hostina. Tak říkali, Maranata, ať už je to tady. Rozhodně to hejbalo jejich srdce. Tahle zpráva o tom, že Ježíš přijde znovu, že nastane nějaký zlom v dějinách, vždycky lidma hejbala. Děsila je tahle událost, anebo se na ní těšili. A víte, co si myslím dneska? Nehledě na to, jestli věříme v Boha, nebo jsme ateisti, tak je nám to úplně jedno. Tak tahle zpráva s náma nedělá vůbec nic. Nežijeme to, zapomněli jsme na to, netěšíme se na to, neděsíme se toho, prostě je nám to fuk. A tohle podobenství z Lukášova evangelia ze 14. kapitoly přesně popisuje tu situaci, ve které žijeme. A v hodinu večeře poslal svého otroka říci pozvaným, pojďte, protože vše už je připraveno. I začali se všichni stejně vymlouvat. První mu řekl, koupil jsem pole a musím se na něj jít podívat. Prosím tě, přijmi mou omluvu. Víš, Ježíši, já mám teď nějakou práci. Chci být někde jinde. Na tebe teď, Bože, nemám čas. A druhý řekl, koupil jsem 5 párů volů a jdu je vyzkoušet. Prosím tě, přijmi mou omluvu. Víš, Ježíši, já jsem teď nadšený z nějaký novinky. A je jedno, jestli je to novej pár volů, nebo novej počítač, nebo novej telefon, nebo nová placatá televize, nebo novej seriál. Je úplně jedno, z jaký novinky je člověk nadšený. Ale ta odpověď směrem k Bohu je, já se teď chci zabývat něčím jiným. Na tebe nemám, Bože, čas. A další řekl, oženil jsem se a proto nemohu přijít. Víš, Bože, já teď investuju do vztahu. Chci být s někým jiným. Na tebe, Bože, nemám čas. Chci být někde jinde, než jsi ty, Bože. Zní ta první reakce. Chci se zabývat něčím jiným, než tvýma věcma, Bože. Zní ta druhá reakce. Chci být s někým jiným, Bože. Zní ta třetí reakce. Ty lidi prostě jenom se zabývají něčím jiným. Když k ním přijde posel, tak neříkají, jo, už je to tady. Na tohle pozvání přece čekám tak dlouho. Je to tady. Ne, to jejich reakce není. Ale zároveň ani neříkají, tyjo, děsím se týhle chvíle, musím něco udělat. Neprožívají ani strach, ani žádný negativní emoce. Prostě dostanou pozvání a to pozvání jde úplně kolem nich. Nechává je úplně chladnýma. Protože žijou něco jiného. Tohle podobenství mluví o čase, ve kterým žijeme my. Protože je to čas těsně před tou hostinou. Čas těsně před tím, než to přijde. Ježíš řekl, vrátím se brzy. A řekl to, vy víte, před 2000 lety. Z toho mě logicky vyplývá, že teď to bude daleko kratší doba. Protože to brzy už je kratší o 2000 let. Může to být příští týden? Může.
já s tím teda nějak moc extra nepočítám. Přiznávám se vám, že ne. Kdybych s tím počítal, můj život vypadá úplně jinak. Ale může se to stát, že příští týden dostaneme pozvání na hostinu a je možný, že ho budeme úplně ignorovat, protože si toho pozvání nevšimneme, protože budeme chtít bejt někde jinde, protože budeme chtít dělat něco jiného a protože budeme chtít bejt s někým jiným, než je Bůh. Já když jsem pročítal tohle podobenství, říkal jsem si, co by tomu říkali odborníci na reklamu. Nějaký marketingoví odborníci. Protože když zvete na nějakou fantastickou událost a jediný, co se z toho dozvíte, je, že jeden člověk, nějaký člověk, pořádá velikou večeři a na to vás zve, tak já vím, zní to troufale, ale skoro mi tam něco chybí. Já bych si představoval aspoň nějaký plakátek, kde bude program. Kde bude popsaný všechno, co tam bude. Nebo, když už je to hostina, tak bych si představoval, že ten člověk toho posla pošle s nějakým menu Božího království. Podobně jako dostanete menu v restauraci, takže ten posel bude obcházet jednotlivé pozvané, aby když to menu otevřou, tak zjistili, wow, fantastický jídlo, božsky míchané drinky, zábava a smích až do rána. Ne, to do rána je přeškrtnutý, je tady napsáno zábava a smích na věky věků. To je večírek, kde bych chtěl být. To je menu, ze kterého bych si chtěl vybírat. Něco dobrýho k snědku, fakt fantastického. A něco zábavného. Je zajímavý, jak lidi, kteří Boha nevěří a křesťani, mají některé věci společné. A jedna z nich je, že jak křesťani, tak ateisti, když už by připustili, že nějaký nebe je, tak jak křesťani, tak ateisti se bojí toho, že v nebi bude nuda. Jednak je úplná blbost to, že budeme jednou v nebi, ale k tomu se dostanu za chvíli. Ale spousta z nás má zkreslenou představu o tom, jak to na té druhé straně věčnosti bude vypadat. Že tam bude nuda. Protože jsme možná i v církvi slyšeli, že to bude jedna bohoslužba, která trvá na věky věku. Já mám rád bohoslužby, já mám rád shromáždění, ale představa, že bych na nějakém schronku trávil věčnost, to mě fakt neláká. A to bych tam ještě nekázal. Já už si tu věčnost odkážu tady. To není toho, co nás čeká na druhé straně věčnosti. To nebude jedno dlouho trvající shromáždění. Jestli si vzpomenete, když mluví Ježíš s tím lupičem, lotrem, kriminálníkem na kříži, který byl ukřižovaný s ním, tak když ten kriminálník říká, že pokořuje svůj život, že dává svůj život Ježíši, že věří v to, že Ježíš Kristus je Boží syn, tak Ježíš mu říká, ještě dnes budeš se mnou v ráji, ne v nebi, ne na shromáždění, v ráji. To, co tam bude, bude ráj. Vrátili jste se někdy z nějaký dovolený a říkali jste si, tam jsme se měli jako v ráji, nemusela jsem vařit, bylo tam teplo. Neměli jsme tam sebou děti. Ty jsme dali k babičce.
Jestli jste o něčem někdy tady na zemi řekli, že to tam je jako v ráji, tak jste se ani vzdáleně nedotkli toho, jak to bude vypadat na té druhé straně věčnosti. Tam to bude nepopsatelný, nevyslovitelný. Zajímavý ale je, že Bůh nevytisk žádný propagační leták o tom, jak to na té druhé straně věčnosti bude vypadat. Žádný lákadlo, žádná reklamní kampaň. On řekne, jeden muž, jeden člověk, nějaký člověk pořádal velikou hostinu a všechny vás zve. Propagace Božího království totiž není postavená na tom, co tam bude. I když to bude fantastický. Propagace života po životě, propagace toho, jak to bude vypadat na druhé straně věčnosti, není postavená na tom, co tam bude, ale je postavená na tom, kdo tam bude. Propagace druhé strany věčnosti je postavená na jednom jediném jméně. Na jméně Ježíš. Tenhle příběh totiž neláká na speciální meníčko. Tenhle příběh a vůbec celá Bible láká na speciálního Boha. A říká, ten tam bude. Když přijdete na tu hostinu, možná ani nebudete vnímat, co jíte, protože z něj nedokážete spustit oči. Protože to, že budete v jeho přítomnosti, to bude něco takovýho, že i když to, co budete mít na talíři, bude naprosto fantastický, tak vám to ale bude ve své podstatě jedno. Protože tam bude on. Bude tam on osobně. Bude tam Ježíš Kristus. A tenhle Ježíš Kristus vypráví tenhle příběh a schválně říká jeden, nebo to můžeme taky přeložit, nějaký člověk pořádal velikou hostinu. Protože pro ty lidi, pro ty pozvaní, pro ty jednotlivé skupiny, který oslovil, to opravdu byl jenom nějaký člověk. Jen tak nějaký Bůh. Když vás prostě jen tak někdo někam zve, tak jste možná trošku podezřívaví. Říkáte si, bude to fakt stát za to? Bude to tak fantastický, jak jsem o tom mluví, jak jsem o tom slyšel? Jestliže nemáte osobní zkušenost, tak jste skeptický. Tak jste podezřívaví. Pokud je pro vás Bůh jenom nějaký Bůh, Bůh s malým B, jeden z mnoha, tak je jasný, že jste skeptický při výhledu na to, jak bude jednou ta vaše budoucnost života po životě vypadat. Ani jeden z nich nebral Boha jako toho Boha. Jako Boha s velkým B. Ani jeden z nich neříká, to je můj člověk, to je můj Bůh. A v tom je obrovský rozdíl. Protože jestli je to tvůj Bůh, tak víš, že se máš na koho těšit. Aspoň si to tady, na téhle straně věčnosti, už aspoň trochu ochutnal, ochutnala. A víš, že se máš na co těšit. Ale jestli tvůj životní styl vypadá tak, že se modlíš k nějakému Bohu, i když mu říkáš Ježíš, tvůj Bůh může mít stejný jméno jako Ježíš Kristus, ale nemusí s ním mít vůbec nic společného. Pokud tvůj životní styl je nějaký Bůh, tak to ovlivní tvoji věčnost. Bible nám dává zahlédnout, že věčnost bude úžasná, že tam budou fantastické věci, že tam bude fantastické jídlo a pití, to všechno v Bibli najdete. Ale o to zas tak moc nejde. Nejde o to, co tam bude, ale kdo tam bude. A poslední kniha Bible, kniha Zjevení,
o tom mluví úplně jasně a jednoduše, kdo tam bude. Zjevení 21. kapitola. A spatřil jsem nové nebe a novou zemi. Píše Jan, který mu tohle Bůh všechno dal zahlídnout. Spatřil jsem nové nebe a novou zemi, neboť první nebe a první země pominuli. Pro někoho z vás to možná bude překvapení, ale tu druhou stranu věčnosti budeme trávit na zemi. Na nový zemi, ale na zemi. Znáte určitě tu píseň, kdo bude v nebi žít, jen Bůh to ví. No to je jasný, protože tam nebude žít vůbec nikdo. Budeme žít na nový zemi. A má to logiku. Má to logiku, protože Bůh vytvoří novou zemi, abychom tam bydleli s ním. Ty a Bůh. Přemýšleli jste někdy, proč se modlíme Otče náš, jenž jsi na nebesích? Přemýšleli jste někdy o tom, proč se v Bibli píše, že Ježíš Kristus přišel na zem v těle jenom asi na 33 let? Odněkud přišel a zase odsud odešel. Všichni, jak tady sedíme, víme, že když Adam s Evou zhřešili, že byli vyhnáni z ráje, že byli vyhnáni ze zahrady Eden. Bůh bydlel s Adamem v pozemské zahradě Eden. Bůh bydlel s Adamem na planetě Zemi. Bůh stvořil tuhle planetu jako to nejlepší bydlení pro sebe a pro člověka. Bůh udělal tuhle kouli, kterou pověsil do vesmíru, podíval se na to a říkal si, tady budu bydlet já a mý nejlepší přátelé. A hřích tohle všechno pokazil. My víme, že kvůli hříchu byli vyhnaní Adam s Evou z ráje. Ale co si možná neuvědomujeme, že hřích vyhnal Boha z planety Země. Protože na začátku se Bůh podíval na tuhle zemi a řekl si, to je výborný, to je dobrý. Přišel hřích a Bůh si řekl, tady už nemůžu bydlet. Kvůli hříchu už tady nechci bydlet. Ale Bůh se nikdy nevzdal toho, že chce bejt s člověkem. A že s ním chce bejt na zemi. A tak jednoho dne přijde nový nebe a nová země. Přijde den, kdy Bůh stvoří novou zemi jako novej dom. Pro tebe a pro sebe. Nový domov pro vás. Přemýšlíte o nějakém novém bydlení? Možná už ne. A možná pořád občas projíždíte inzeráty. Představte si, že jednou budete bydlet na nový zemi. Ty a tvůj Bůh. A uslyšel jsem mocný hlas od Božího trůnu. Uslyšel jsem mocný hlas z trůnu, který řekl, hle, Boží stánek s lidmi bude přebývat s nimi a oni budou jeho lid. A sám Bůh bude s nimi a bude jejich Bohem. Pořád se to točí kolem toho samého. Ty a Bůh spolu, vy a Bůh spolu. To, o tomhle je to pozvání na hostinu. O tomhle je to pozvání na druhou stranu věčnosti. Ale víte, co je tady napsáno? Uslyšel jsem mocný hlas z trůnu. Víte, co to je, když Bůh něco řekne mocným hlasem? A víte, co tady Bůh říká mocným hlasem? On už to nemůže v sobě udržet. On prostě řve do celého vesmíru. Já a můj lid budeme konečně spolu.
Bůh své nedočkavostí. Říká, konečně, konečně se to stane. Jsou přesně ty chvíle, kdy si přál kázat v Argentíně. Protože v tu chvíli by všichni vyskočili ze židlí. A říkali si, teď už to musí přijít. Jestliže náš Bůh nedočkavě křičí z trůnu, já se na vás tak těším, nemůžu se dočkat toho, až stvořím novou zemi. Nemůžu se dočkat toho, až budeme spolu. Konečně, konečně. A možná si řekneš, ale já jsem si myslel, že už jsme jeholi. No jasně, že jsme jeholi. Ale to, co teprve přijde, to si ani neumíš představit, jak potom budeme jeholi. Možná si řekneš, já už jsem si myslel, že mám s Ježíšem vztah. No jasně, že máš s Ježíšem vztah. Ale neumíš si ani představit, jak to bude vypadat na té hostině, jaký vztah s ním budeš mít na té druhé straně věčnosti. A možná si řekneš, ale teď já přece zažívám Boží přítomnost. No jasně, že zažíváš Boží přítomnost. Ale neumíš si představit, jaký to bude, když se stvořitelem vesmíru budeš sedět u jednoho stolu. To si neumíš představit. A tohle je to pozvání na hosti. Tohle je to, na co se můžeš těšit. A možná překvapivě, nehledě na to, jestli jsi ateista nebo křesťan, na tohle se můžeš těšit. A za chvilku to vysvětlím. Už jsme na finále. Mě by zajímalo, kde se vzalo, tu se vzalo, že si lidi vymysleli, že na druhé straně věčnosti bude vítací delegace v čele s apoštolem Petrem. Že tam Petr bude mít nějaký takovýhle pultík a teď bude číst tu knihu našeho života, bude říkat gratuluju, postupuješ do dalšího kola, a apoštol Pavel se dostal až do sedmého nebe, postupuješ dál. Navíc my víme, že nebude ani čekat moc u nebeský brány, protože to bude nová země. Ale tam nebude delegace, tam nebude Petr, kdo tě přivítá na té druhé straně věčnosti. Tady čteme v sedmém verši. Kdo vítězí, dostane toto jako dědictví. Budu mu Bohem a oni mi budou synem. A ještě předtím, Bůh setře každou slzu z jejich očí a smrti již nebude, ani žalu, ani křiku, ani bolesti již nebude, neboť první věci pominu. Já už jsem za svůj život slyšel takových věcí, na které se lidi těší po smrti. Křesťani teda to říkají samozřejmě. A třeba jsem slyšel, jak někdo říká, já vůbec jsem se v tomhle životě tady pozemským nenaučil lyžovat, já se hrozně těším na to, že až se dostanu tam na druhou stranu, že si konečně pořádně zalyžuju, protože mi to půjde a nebudu padat. I takovýhle lidi mají sny o věčnost. To by mohlo potěšit bubeníky z Mozaiky, taky jsem slyšel, že se někdo strašně touží naučit hrát na bicí a že ví, že už v tomhle životě to nestihne. A tak se těší, že bude do bicích mlátit na věčnost. Nebojte se, budou tam dobře odzvučené koje. A pro ty, kdo se na bicí učit nechcete, nebude vás to tam rušit, nebojte. Někdo má hroznou starost o to, jestli tam budou jeho domácí mazlíčci. Jestli když mu umře fifinka, tak jestli se s ní jednou v nebi potká. A někoho trápí strašně moc otázek a tak se těší, že hned, jak se objeví na té druhé straně věčnosti, takže Boha zasype otázkama a přijdou ty odpovědi. Ale ve chvíli, kdy tam budeme, tak tyhle věci nás vůbec nebudou zajímat.
Protože Bůh nám přijde naproti a první, co udělá, že se dotkne tvojí tváře a setře každou slzu z tvojich očí. První, co zažiješ na druhé straně věčnosti, bude Boží dotek. Bůh se dotkne tvýho srdce a vezme každou bolest. Až tam přijdeš, nebudeš mít v sobě už žádnou pochybnost. O sobě, ani o své rodině. Nebudeš v sobě mít žádný strach o to, jestli ti budou stačit finance na další týden, nebo jestli je moudrý změnit zaměstnání. To tam už nebude, protože Bůh se dotkne tvojí tváře a dotkne se tvýho srdce. A všechny tyhle věci skončí. A Bůh řekne, konečně jsme spolu, tak, jak jsem to vždycky plánoval. A ty? Konečně. Konečně jsme spolu, Bože. A o tohle všechno se dá přijít. Zažili jste to někdy? Dobrý den, děláme tady takový malý průzkum. Mám na vás jednu otázku. Co říkáte této vůni? Zastaví vás někdo v obchodním centru? Dávám tuhle otázku. A potom vám dá jeden parfém, druhý parfém, třetí parfém a říká, tohle všechno dostanete zadarmo. Jenom si musíte koupit tenhle parfém za 1200 korun. Teď máme speciální akci. No vlastně je dneska za 200. Ale tyhle všechny dostanete zadarmo. Vy chvíli váháte, pak si nic nekoupíte a ten prodejce vám zase ty tři lahvičky, které jste dostali zadarmo, vezme. Byl bych rád, abyste se aspoň takhle trošku teď cítili. Protože si tady povídáme o tom, jak to bude na druhé straně věčnosti a o to všechno se dá přijít. O to úplně všechno se dá přijít. Vrátím se zpátky do toho podobenství. Když otrok přišel, oznámil to svému pánu. Řekl mu, že všichni ty, který oslovil to pozvání, odmítli. Chtějí bejt někde jinde, chtějí se zabývat jinýma věcma, chtějí bejt s někým jiným. Hospodář rozhněval a svému otroku řekl, vyjdi rychle na náměstí a do ulic města a přiveď sem chudé, zmrzačené, slepé a chromé. A otrok řekl, pane, stalo se, co si přikázal. A ještě je místo. A pán řekl otroku, vyjdi na cesty a k ohradám a přinuť je vejít, aby se můj dům naplnil. Bůh se nevzdává svýho snu, i když mi jeho pozvání odmítne. Bůh se nevzdává svýho snu a svý touhy, že stvoří novou zemi a stvoří nový nebe, aby mohl na té nový zemi bydlet se svým nejlepším přítelem. A jestli oslovil někoho jako svého nejlepšího přítele a ten mu řekl, ne, díky, chci být někde jinde, chci se zabývat jinýma věcma a chci být s někým jiným, tak jde Bůh dál. Tohle je dobrá zpráva pro každého, kdo je tady dneska a v Ježíše Krista ještě nevěří. V Boha nevěří. Je skeptické, jestli takovéhle věci jsou. To pozvání od toho Boha, o kterém si nejsi jistý, o kterém si nejsi jistá, platí i pro tebe. Pořád je tam ještě místo. Pozvánky se pořád ještě rozdávají. Vyjdi na cesty, jak ohradám, a přinuť je vejít, aby se můj dům naplnil. Neboť vám pravím, že nikdo z těch mužů, kteří jsou pozváni, z těch původně pozvaných, neokusí mé večeře. To, jakým způsobem přemýšlíš o věčnosti, to, jakým způsobem se díváš na věčnost, ovlivní tvůj život tady. Ovlivní. Protože budeš přemýšlet o tom, v jakém stavu srdce nebo v jakém okamžiku tě zastihne ta Boží pozvánka. Tady je nějaký posel, který rozdává pozvánky. A teď si představ, že tenhle posel přijde do tvý rodiny zrovna, když se hádáš s manželkou. Ten posel ti klepe na rameno a říká, máš tady pozvání na hostinu, Ježíš se tě nemůže dočkat, už vyrazíme. Schodíš tu ruku ze svého ramene, teď ne. Něco tady musím dodělat.
Nebo ještě ta pozvánka zastihne ve chvíli, kdy někomu lžeš. Tak se rozhlížíš, jestli tam nějaký boží posel není, protože se mu rozhodně chceš vyhnout. A když to bude boží posel, který ti chce doručit pozvánku na tuhle fantastickou hostinu, tak kvůli svýmu hříchu se mu budeš vyhejbat. A pozvánka zůstane nedoručena. Když ale přemýšlíš o tom, s kým se setkáš na věčnosti, kdo to je a jak se mu chceš podívat do očí, jak před ním chceš stanout tváří v tvář, tak tenhle pohled na věčnost ovlivní to, jak se chováš tady. A já ti přeju, až příště se budeš hádat s manželkou, aby jsi uprostřed hádky uvědomil, ty, a co když to bude teď? Co když to přijde teď? Co kdyby se Ježíš objevil ve dveřích a řekl, teď je čas jít na hostinu? Změní to nějak můj život? Mělo by. A jak víš, že se neobjeví za 5 vteřin? Jak víš, že se neobjeví za 2 minuty? To prostě nevíš. Každý jste na židli našli tady tu kartičku, nebo téměř každý. A na druhé straně té kartičky máte 7 dní v týdnu, od pondělka až do neděle. A ke každému tomu dni tam máte biblickou pasáž. V tom následujícím týdnu věnujte 5 minut denně ze svýho času, abyste přemýšleli o věčnosti. Investujte 5 minut denně ze svýho času, abyste přemýšleli o věčnosti. A tady ty biblické pasáže vám pomůžou. Přečtěte si je, ptejte se Boha, co jste četli. Proste ho, aby vám dal porozumět. Proste ho, aby tohle, tahle perspektiva na věčnost, změnila to, jak žijete svůj život právě teď. Investujte, věnujte 5 minut denně, každý den v tom příštím týdnu, do svojí věčnosti. Jsi žil, umíral, byl vzkříšen, znovu vstal, cestu všem otevřel, aby svět znovu žít směl. Haleluja, za dílo tvé. Ty jsi žil, umíral, a byl zkříšen, znovu vstal, cestu všem otevřel, aby svět znovu žít směl. Haleluja. Ty jsi žil, umíral, a byl zkříšen, znovu vstal. Cestu všem, otevřel, aby svět znovu žít směl. Haleluja, dílo tvé. Ty náš zachránce, naše spása, zachránce, náš spása, z prachu hlíny mě posedáš. Všemocný, Bůh řečí, nebudu všechno dít, když přišel zblíž. Od věčného Otce s námi tišel, námi tišel dít. Jsi Otců jediný. Jsi žil, umíral, byl zkříšen, znovu vstal. Cestu všem, otevřel, aby svět znovu žít směl. Aleluja, dílo tvé. Zachránce má spáso, z prachu hlíny mě pozvedáš. Zachránce má spásu, z prachu hlíny mě posvědá. Všemocný, Bůh věčný, nebudu všechno dít, když přišel zblíž. Od věčného,
s námi přišel, s námi přišel žít. Ty jsi nosil vědění, ty jsi žil, umíral a byl vzkříšen znovu. Za slušem růžem otevřel, aby svět znovu žít směl. Aleluja, za tvé dílo, za dílo tvé. Ty jsi žil, umíral a byl vzkříšen znovu vstal. Za slušem otevřel, aby svět znovu žít směl. Aleluja.